Claude, sí. Si és la paca. Fui. Rusciazzi. Tutta mi dici, Serenchine Bozzò? Clementino. Sai da me. Cluzzi. Poi te. Flisci. Sai, poi te. Poi te cruzi. Dai, da me, cruzi. Dai, poi te. Dai, pobiesz, pobiesz. Pulca Codnino. Dai, bestia.
Kam pak se z toho odplazil? Co pak tam děláš? Opatrně se nebouchneš. Opravdu. Neskákej, neskákej. Neskákej, neskákej. Aguško, co tam dělaj? Víď? Co tam dělají ty kluci? Co tam děláte? Dělá ubíří. Kde pak máte balónek? Kde pak je balónek? Kde máte ten balónek? Kde pak je ten balónek? Hele, ten balónek. Kde pak je? Kam se čutla? No to mi řekni, jak já tam polezu. Kde pak je ten balónek teda? Ukáž. Už tu ho nevidím. Nevím. Ztratil se balónek. Já už ho vidím. Hele, tady je balónek. Tady je balónek. Tady je balónek. Tady je balónek, podívej. Vidíš ho? Ne, nech mě to bejt. Počkej. Počkej, já ho vyndám. Nechte se. Pojď. Vylez odtamtud. Vy děláte kraviny teda. Balonek.